Ahoj, vítám vás u seriálu Cvičím se sokolem. Teď se budeme věnovat posilování. A bez posilování to nejde? Bez posilování to nejde. Tak, začneme na zemi od těch nejzákladnějších cviků. Lehneme si na záda, pokrčíme si mírně kolena, zvedneme horní trup zad, hlavu od země ještě víc, ruce jsou natažené, snažíme se mít bedra přilepené na zemi, pokud je to jednoduché a svěřenec zvládá, tak si můžeme zvednout ještě mírně nad zem nohy. Nadzvednout, tak. Nezapomínáme u toho dýchat, uvolníme. Pokud je to ještě jednoduché pro dotyčnou osobu, tak si může natáhnout nohy. Vyzkoušíme společně a zvedneme stejně tak, jak jsme šli předtím, akorát s nataženýma nohama nad zem se dostaneme. Vyzkoušíme, tlačíme bedra pořád do země. Výborně, tady to není žádný problém a můžeme ještě dostat ruce k uším. Úplně nejtěžší. Super. A uvolníme. Tak, to je na střed těla, základní pro stoj na rukou. Teď přejdeme na záda, lehneme si na břich, otočíme se. Tak, ruce si dáme pod čelo, skrčíme, budeme zvedat vršek těla. Může být opakování 8 až 10. Jedeš nahoru a dolů, položíš zemi nahoru a dolů a takhle opakujeme. Výborně. Tak, já to stopnu a můžeme teď mít spodek těla. Jedou jenom nohy natažená kolena a zvedáme nahoru a dolů. Tím si pěkně aktivujeme zádový svaly. Tak, zase to stopneme. Může být těch 10 opakování a teď to uděláme nejtěžší. Pojedeme vršek i spodek těla. Snažíme se co nejvíc zvednout jak nohy, tak tělo od země a zase zvedáme. Můžeme to zkombinovat taky s výdrží. Výborně. Tak, dobrý. Ještě co je důležité na stojku, uděláme si vzpor ležma. Tak, natáhneme podsazenou pánev, stažená hýždě máme. Tak, tady základní výdrž, základní cvik, průprava na stoj na rukou. Výborně, jsou toho různé modifikace, můžeme se dostat na předloktí, můžeme zvedat jednu ruku, druhou ruku nad zem, stejně tak i nohy. Pokud vidíme, že to zvládá, tak se pak dostaneme ke složitějším cvikům, kde můžeme využít nějaké kostky, po případě domácí prostředí, gauč, postel, zvednout si nohy a už si to dělat náročnější. Tak, výborně. Jdeme dolů, uvolníme to. Tak, doufám, že jste se neflákali a cvičili tady poctivě jak Andrea. Přesně tak. Zpevňování je to nejdůležitější pro gymnastiku tady, pro nás. Tak díky, že jste sledovali další seriál Cvičím se sokolem. Pokud byste chtěli vidět více videí, jako například kliky, plank, dřepy s výskokem, klikněte na další videa. Přesně tak, posilování je zábava.